Čus moc jako lidi, dámy a pánové, vítám vás tady u divné hry, která se jmenuje Partycraft. Toto je vlastně taková kopie Minecraftu, každopádně já nevím ani proč tady to hraju, nebo jako, každopádně chtěl se zjistit, co to je. No a máme tady nějakou zprávu, takže si ji přečteme. Attention! This game is under development. We ask you to write your wishes and suggestions on Google Play. Tap on the screen. Dobře? Takže klikneme. A vypadá to, že nikam jedeme. Už Candy Room. Oni trošku sousala, dobře? Vypadá to, že si můžu... Takže teda si můžeme vybrat teda Skin and Clothing, Houses for Building, Shopping Market, Phone, můžeme tady poslat SMSky, Choose Your Pet, Food Water, Game Settings, Go to Disco, Buy Money Mini Game. Dobře, tak jo. Takže teda Skin and Clothing. Aha, takže si vyberu asi tady toho. A mi líbí nejvíc batohy. Možná batoh, jo. Tak je zase tady ten, I guess. Nevím. No tak samozřejmě, že budu se jmenovat nějak jinak. Tak to vyšlo. Nic. Tak jo, dobře, tak to udělám ještě jednou. Takhle hotovo, ok. Takže, player country. Já si můžu dát dokonce mojí country, ty vole. Nemá kanária. Tak samozřejmě víme, to si dáme. Tak. Tohle je Zodiak. Jo, to je jako... Tady si můžeš dokonce dát až znamení. Já tady tomu nerozumím, ale ok. Boty. Co nebudu? A nic, to by bylo asi všechno. Ok, tak jsme tady. Takže tamhle vidím vpravo nahoře moje jméno. No a co máme dělat? Každopádně WTF. Když půjdu do silnice, tak já umím, ok. Tak mám tady teda věci, mám tady zbraň. Hello everyone. Budeš ticho? OK. Aha. Takže já tady takhle sbírám peníze, ok. Hoting, ok. Takže tady takhle asi může být nějaký peníze si můžeme koupit. Ok, já bych si koupil si tady to. No to vypadá dobře. A tady můžu si koupit peta. Takže jo, kámo, já si můžu koupit peta. Tady Shepherd Dog samozřejmě nebo. Spadl mobil. Dokonce čísla. Jako animace můžu mít, ok. Já bych si rozhodně vzal psa házkého. Je ten roztomilej, ale ok, ty vole. Ok, pojď za mnou. Jo, jde za mnou, nice. Ok, takže když dáme call. Welcome to the school Partycraft, ok. Takže já tady jsem jako mezi živýma, jako že tady jsou živí lidi.
Ale to podle mě jsou live lidi, ne? Jakože... OK, no. Pojď sem. Ach jo. OK, jo. To jsou ty sedíčka, kámo. You go to school. Já s toho můžu chytovat. Co? OK, nerozumím. Tohle jdeš nám. Elite mansion. Go to house. Takže tady je můj dům. OK, fajn. Co tady můžu dělat? Všichni nějak nahlídit, aby se to... Co? Já můžu... Já nebudu se milovat se psem, co jsem zauchyla. OK. Každopádně já vůbec nevím, co to hraju. Já zase to prostě stalo, já nevím. Podle mě, aby jsem měl normálně natáčet novou sérii. Random hry prostě. Co můžu dělat s tím? Nic, prostě jenom... Já to můžu zvětšovat. No. To vypadá divně. Jestli si že takhle velkou kytaru, jestli se mohli nechat. Můžu hrát na počítači? Nemůžu. Co je tohle? Aha. OK. Co je tohle? Já můžu lítat? Kam já jsem hroubě a jdu normálně. Jem auto? Co tady děláš? Relationship. Takže já tady nemůžu dokonce i s někým jako zpřátelit, OK? Jestli taky mobil nenálbis mi, hele? I'm going home. Nejdeš domů, kámo, ty čumíš do mobilu. Ne, to je OK. Co když jako... Jo, takže jsou nejádí. Máme se na 100 jádí, OK. Jo. Máme se rádi. Sedíčka. Jo. Kámo, nezi. Co to hrajou za hru? OK, objíma. What the fuck? OK, je to zhrůce. OK. Hej. Kámo. The fuck prostě. Damn yow girl, kámo. Let's be friends. Tak já. Ano, pojďme být, kamarádi. I'm happy. Tak me too. Někde. Me too. I bought all the cats. Okay. Okay. Fů. Co? Já nevím. Ale to boj fučo, ne? Já nevím, kámo. Já nevím, jak se píše I don't know.
I don't know. Já ani nevím, jak se píše tady to. Hon? Ne, počkej, já použiju styčka Google, počkej. Překlad. Já... Nevím nic. Ok, teďka už opravdu. Já? A co to tam napíše? Jak se píše I don't know, jakože to? Kámo, já nevím. Jo, já počkej. Já fakt nevím, kámo, prostě napíšu jenom tak, jak to vím. I don't... Já fakt omlouvám se, ale... Co tak... No... Potom se teďka napsal úplně blbost, ale ok. I have a lot of money. Ok, ono to podle jenom je bot prostě, který nic nedělá. Takže... Ok, go to walk. Malém tě přejelo auto, ale ok. Ok, emoji game. Play. Oh, ten release to jump. Ok. Já jsem prohrál. Ok. To vypadá snadně. S čím jsem teď to změnit kara do prostřed. To má jako nekonečně, nebo... Aha, jsem už teďka naštvaný, ty. No nic, to bylo všechno. Ok, a co když dám minus? Ok. Děkuji. Aha, že takhle za to můžu dostat prachy, ok. Tohle. To. Tady můžu s někým... Můžu jít za mnou. Jako můžu svolat. Stop. Jo, tady mám jako dokonce jak mobil, jo. Super. Ok. A tady to jasu. A co je tohle? Flight airplane. Já můžu dokonce kámo jezdit v autě, v letadle, tyva. To je hustý. Ok. A já jsem spal. Vypadá to, že umřít tady nemůžu. Zlata. Čau zlato. Ok, já nevím. Ne, nechci. Ok. Já se můžu dokonce jezdit. Jsem teďka ukradl cizí, ok. Já můžu skákat dokonce s motorkou. To je chytrý, no. Co je? Proč mě stýlíš? Pojedeme. Já můžu jezdit takhle. Tak když půjdu do banky. No. Můžu tady jak krást. Čau.
Můžu s tím nějak mluvit, nebo... Aha. Tady takhle můžu vybrat peníze. OK. Takže úplně... Počkejte, že jako já můžu i... Ne, počkejte, to je logo, jo. Že já tady můžu jako s klukama se líbat. OK. A teď je kluk, ne? Myslím, že jo. Čau, kámo. Takže já jako... OK, tohle je fakt divná hra. Nic, myslím si, že tohle by to mělo být všechno. Tohle je fakt blbá hra, takže... Doufám, že se vám toto video líbilo. Dejte like, odběr, sdílejte můj kanál. No, uvidíme se příště. Tak čau, kondy.